10. června proběhlo v Lidicích pietní setkání k jubilejnímu 75. výročí vyvraždění obce nacisty. Pietního aktu se zúčastnili například ministr kultury Daniel Herman nebo místopředsedkyně senátu Miloše Horská. Hlavně ale také kbelští skauti SSV a také naši dobrovolní hasiči. Náš oddíl se tradičně účastní vzpomínkové akce v Lidicích. Letos jsme si připomněli 75. výročí tragického vypálení obce Lidice a zmasakrování zdejších mužů a byla pro nás opravdu veliká čest stát čestnou stráž u hrobu lidických mužů. Skauti zde drželi čestnou stráž a z té největší blízkosti tak mohli sledovat vzpomínku na událost, která byla odvetným následkem úspěšného útoku na říšského protektora Reinharda Heydricha, který se udál před 3/4 stoletím. Skvělý zážitek, že jsem mohl stát vlastně u toho pomníku a že byla to pro mě čest. Skauti si také prohlédli několik pietních míst, například společný hrob lidických mužů, kteří byli zastřeleni, ale i pomník dětí, kteří se také nevyhnuli kruté nacistické pomstě. Většina z lidických dětí totiž byla splinována.